Kariéra v PVC jako není pro všechny. Pojďme se odlišit skrze jako emoce. Nenastupujete do firmy, kde prostě jako budete chodit v teplákách. Když budeme mít úspěšný zaměstnance, který porostou, poroste i firma. PVC prostě jako hledáme ty nejlepší z nejlepších. To, že si vy hledáte pomoc, není známka slabosti. PVC je přece jako velká štyrka, každý chce pracovat do PVC. My nechceme nějakou jednu hvězdu, která jednou vyletí nahoru, vyhraje zlatýho slavíka a pak spadne. My chceme Karly Gotty. Ahoj, dobrý den, já vás vítám u prvního dílu podcastu HR dokola a jsem strašně moc ráda, že tady můžu přivítat jednoho z největších odborníků na employer branding a zároveň mýho dobrýho kamaráda Tomáše Dušenku. Ahoj. Čau, díky za pozvání. Já moc děkuji, že jsi dorazil. Už se známe prostě nějakých 10 let. Od té doby, co jsi vlastně byl ve Spořce. Je to tak? Jo. A já už vlastně my jsme se poznali, víš, že my jsme se poznali? Pamatuješ si to? Ne. Nevíš? Já si to pamatuju. My jsme se poznali na VŠE na šanci. Vy jste tam byli se Spořkou. Takže ty už vlastně před těma 10 rokama si do toho jako docela takhle šlapal. A vlastně chodil si takhle po těch studentských akcích, což asi předpokládám ti vydrželo doteď. A to je možná i něco, o čem se budeme dneska bavit. A zajímá mě samozřejmě, protože děláš v PVCčku. Takže jak to tam funguje, jak prostě pracujete, protože chápu, že máš na starosti vlastně tým, který se o to stará. Tak možná, jestli nám můžeš trošku se nám a divákům představit a trošku nějak shrnout tu svoji historii, jak jsi se k tomu vlastně dostal a proč jsi vlastně zůstal u toho employer brandingu. Jasný. Tak ahoj, já jsem Tomáš Dušenka, aktuálně v PVC mám na starosti týmy employer brandingu a people engagementu, což vlastně jako propojuju ten externí svět toho employer brandingu s tím interním světem toho employer brandingu. To znamená, už to není jenom o tom, že budujeme nějakou tu značku zaměstnavatele externě, ale chci, aby naši zaměstnanci a naši lidi vlastně jako žili tou značkou a svým způsobem o nich byli tak chodící reklama kolem nás. A víceméně, jak jsem se k tomu dostal, já si říkám s nadšením jako slepý k houslím. Já jsem vlastně jako na vysoké škole, vlastně na VŠE, jsem působil v neziskové studentské organizaci ISEC a tam já jsem pracoval v salesu, v obchodě a víceméně my jsme měli projekty pro různé jako korporáty, pro různé jako firmy, jak jim přiblížit ten vysokoškolský život a ty nejlepší talenty. A pak, když jsem vlastně končil studium a končil jsem bakaláře a říkal jsem si, co bych tak jako chtěl dělat jednou v životě. Jsem říkal, to by bylo skvělý na tu druhou stranu. Že já bych byl v těch firmách, ty studentské organizace by chodily za mnou a ptali se mě, prosím vás, nechcete s náma spolupracovat? A já jenom, s váma jo, s váma to nedává smysl, vy přijďte příště. Přesně tak. Jenom prostě fakt jako říkat, OK, tak nám dává smysl tahle spolupráce nám nedává smysl. A tak nějak jsem se tam dostal a jsem tam do dneška, no. A ty jsi vlastně prošel docela velkýma firmama, víceméně, když jsem se dívala, pořád korporát. Co tě tam tak drží v tom korporátu, že jsi třeba nikdy jako neskusil nějakou menší firmu, nebo vlastně ty jsi ani nikdy nebyl na té druhé straně jako personálka, že jo? Externí HR si taky jako nikdy nedělal, prostě vždycky jenom interně a v korporátu. Jo, já vlastně jako naše generace, když jsme vlastně byli na vysoké škole, tak spousta lidí chtěla podnikat. Snilo o tom, že budou podnikatelé, že budou mít startupy. Já jsem nikdy nechtěl. Já jsem vlastně vždycky... Status zaměstnanec, dobrý status. Jo, ale svým způsobem já jsem vždycky jako věděl, že mě to táhne jako do těch velkých, prestižních, významných společností. I z toho ohledu, že jako můžu se tam naučit, je to velká firma, má tam samozřejmě spoustu procesů a já jsem vždycky měl myšlenku takovou, že půjdu do těch velkých firm se naučit, jak se to fakt jako dělá, jak se říká, jak to dělají ty velký kluci a pak si třeba můžu založit něco jako vlastního. Zatím jsem nedospěl do té fáze, že se jako učím se každý den a to vlastní podnikání mě nějak jako neláká a ve finále mě jako baví to, že člověk má ten jako impact, že prostě jako spousta lidí tady jako řeší, že nevidějí výsledky své práce. Pro mě to, že opravdu jako potom jdu venku nebo na sociálních sítích a vidím, že s mým týmem jsme něco vytvořili a vidím to jako ten výsledek a potom slyším, jaký to třeba mělo pozitivní dopad na několik, desítek, stovek lidí, který jako PVC jsme dokázali, nebo kterákoliv jiná firma předchozí, jsme dokázali jako nahajrovat, nebo kolik lidí za náma chodí a říkají, wow, to, co děláte, jako je skvělý, tak to jsou asi jako ty pocity, které já jako potřebuji, nebo které jako chci. To, že bych byl jako malá firma, měl bych prostě možná něco bych taky jako mohl dělat, asi bych lepše mohl být flexibilnější. Otázkou, jak by to bylo prostě jako s budgetem, se zodpovědnostmi a se vším, ale ve finále mě toho tako vyhovovalo nejvíc vždycky.
Děkuji za to slovo flexibilnější. Já jsem se na to vlastně chtěla v návaznosti zeptat. Jak moc vás vlastně ten korporát nebo to prostředí vlastně jako svazuje? Protože chápu, že asi máte nějaký standardy, ať už se to týká jako brandu, že jo, grafiky, prostě všeho tohohle z toho. Já třeba si pamatuju, že jsem měla i na inzerát vlastně jako počet bulletů, jo, kolik můžu mít, jo, a nesměla jsem mít přes, kolik má být textu. Tak jako jestli třeba je i něco tohle, nebo už se z toho jako ustupuje a vlastně, protože ten svět je jako jiný, že jo, ten svět je kreativní, tak jestli už i jako vám dávají trošku volnější ruku v tomhle, nebo pořád si musíte nechávat schvalovat, jak to vlastně teď funguje? No, PVC prošlo vlastně jako loňským rokem, touhletou dobou prošlo globálním rebrandingem. Takže Ale oranžový jste furt. to jsme, ale místo nějakých těch jako kostiček nebo respektive těch jako schodů, jak jsme tomu říkali, tak už máme takzvaný jako momentum mark, takže víc jako logo zůstalo skoro stejný, nějak se upravily jako barvy, úplně jako long story short, je to mnohem jako striktnější, je to mnohem jako mnohem přísnější a svým způsobem vidíme to i v rámci jako regionu, když prostě jako komunikujeme s jinými jako zeměma, nejenom v rámci PVC, je tady cesta centralizace, že spousta jako velkých jasně. korporátů centralizuje, ať už jako ty brandy, ať už ty komunikace, že vlastně svým způsobem ta tendence a myšlenka je svým způsobem logická, ale vždycky tam je spoustu ale. To znamená to, jestli já nevím, člověk jako z Česka, z Polska, z Londýna nebo z Ameriky bude prostě jako dávat, nebo chce mít nějakou jednotnou komunikační linku a bude na sociální sítě postovat on a dělat jako reklamy, tak vlastně jako je to jedno, jestli to bude dělat člověk z Česka, Polska, Maďarska, Rumunska nebo to musí prostě jako vypadat kdokoliv. stejně. Bude to vypadat stejně. A to je vlastně jako ten největší kámen úrazu, se kterým my aktuálně jako bojujeme, protože samozřejmě jako globální centrála, kterou máme v Americe, si jako něco vymyslela. Ne vždycky samozřejmě spousta věcí jako dává smysl. Je to prostě jako krok dobrým A směrem. hlavně asi na tom lokálním trhu třeba funguje, že jo, nebo No je jasně, uchopitelný. přesně tak. Ale na druhou stranu dělat z mýho pohledu jako univerzální přístup, který musí být jednotný na americkým, německým, egyptským, čínským nebo australským trhu, je z mýho pohledu jako hrozně jako neefektivní, protože každý ten člověk má úplně jako jiný předpoklady, každá vlastně jako národnost, nebo každý národ má jiný potřeby, který hledá od zaměstnání. Někdo chce flexibilitu, někdo chce práci, někdo chce prostě jako zdravotní pojištění, každý má ty jiný důvody. A my vlastně jako přicházíme s nějakým univerzálním řešením pro všechny. Takže je to těžký. Jako poslouchám tě a znova v sobě jako line ta otázka, proč neskusit něco menšího, ale rozumím tomu. Já mám, že pro mě ještě především mám rád ty výzvy. Jo. Vlastně to, že mě někdo jako zamítne nebo odmítne, nebo mě prostě jako vyhodí, tak já vždycky tam vlezu a jako najdu si tu cestu a to mě asi jako Takže baví. dveřma odejdeš, vlezeš oknem. No a pak ještě si vždycky s nadsázkou říkám, že musím si hlavou probourat zeď, abych se tam dostal. OK, takže tebe radši neodmítat, protože stejně se vrátíš. Přesně tak. Dobře. Tak možná pojďme třeba k těm konkrétnějším věcem, protože já jsem se dívala na váš Instagram. Musím říct, že se mi hodně líbil. Já mám ráda takový ty bublinky, že jo, kde jsou takový ty příběhy potom jako historicky. A je vidět, že toho pro ty lidi děláte hodně. Co je vlastně jako tím vaším gro kanálem? Jako vlastně jak komunikujete, přes co to... Budeme se teď bavit asi o tom externím, směrem jako ven na ty uchazeče. Tak vlastně jakým směrem jako nejčastěji se vám osvědčilo komunikovat, kde ty lidi vlastně chytáte v uvozovkách, jakoby nejúčinnější? Všude. Jako v dnešní době už to není jenom o tom, že hodím si jako fotku na Instagram a z toho se mi přihlásí lidi nebo se tam dám jako reklamu. Ty lidi se i rozhodují různě. Já si vždycky jako se nad tím snažím přemýšlet z toho pohledu toho člověka, té cílové skupiny. Ty, když chceš koupit boty nebo kabelku, sama si to vyhledáváš, děláš si nějaký research, tady to vidíš na nějakém jednom portále, tady to potom procházíš si obchodním centrem, vidíš ty boty ve výloze, potom někdy vidíš reklamu na YouTube, nebo tě prostě jako prohání ty sociální reklamy a ten digitální svět. Na základě čeho se pak jako rozhodne, že si koupíš to něco. A to je to vlastně to stejně, to je vlastně jako stejně jako s tou prací. Už to není jenom o tom, že kdybychom sadili... Je to emoční feeling. Jo, ale zároveň prostě jako potřebuješ se furt jako neustále připomínat a každý z těch našich kanálů má svým způsobem jako jiný cíl. A já, když jsem vlastně 4 roky nazpátek přebíral, nějakým způsobem začali budovat employer branding v PVC, tak já jsem si řekl, že vlastně čím se odlišíme? Když řeknu konkrétně PVC, součást takzvané velké čtyřky.
Ty firmy jsou svým způsobem plus minus jako stejný. Z velké části děláme stejný biznis s velmi podobnýma profilama lidí, anebo nejenom o tom, že už není jenom konkurence velká čtyřka, ale všeobecně celý trh, banky, pojišťovny, FMCG a svým způsobem i ty lidi, kteří chtějí jako do menších firm anebo do startupů. Všechno to je jakoby konkurence. Čím my se vlastně jako odlišíme? A mě co vlastně jako napadlo nebo dávalo největší smysl bylo to, že pojďme se odlišit skrze jako emoce, skrze tu experience. To znamená, každá aktivita nebo každý něco, co PVC jako za employer branding děláme, musí prostě jako přinášet nějakou unique, absolutely amazing experience. A to se to vlastně jako projevuje. Proto třeba jako merče, který děláme, tak máme fakt jako profesionální high quality merče, který lidi budou nosit. Proto když jsme chodili na studentský veletry, tak jsme tam prostě udělali nealkoholický aperoli s barmanskou show a bylo to o tom, že ty lidi si o tom sami povídali. Bylo to něco jiného. Nebylo to o tom, že prostě jako projdeš si, sama znáš, šanci, vyzbíráš si bloky, propisky, lepíky, láhve a máš... My jsme měli mafiny. Nebo mafiny. A máš prostě jako něco na celý ten semestr. To stejně i ta komunikace na tom Instagramu. A samozřejmě, jedna část jako toho pilíře nebo těch jako z té strategie, co máme, je mít nějakou jakože unique experience. Druhá ta část, tak který to jakoby stojí, tak je být prostě jako férový. Být prostě jako férový. Jakože transparentní? Transparentní, přesně tak. Být prostě jako férový a otevřený. Jasně, prostě jako víme, že práce v PVC nemusí být vždycky ta nejjednodušší a nejlehčí práce jako na světě. Na druhou stranu to otevřeně komunikujeme. Tady je prostě nějaká busy season, tady prostě jako pracovní doba oficiálně třeba 9 hodin, přes časy o všechno, ale na druhou stranu férově ty přes časy máme proplácený. Na druhou stranu férově víme, že když prostě jako půjdeš do PVC, takhle se naučíš. Půjdeš do banky, za rok se posuneš sem. V PVC za rok se posuneš sem. Chceš, nechceš. Je to prostě jako volba. Dáváme transparentně vlastně karty na stůl, ať už to se týče odměňování nebo čehokoliv jiného. Zajímavý a myslím si, že v dnešní době asi hodně potřebný, protože ono tou transparentností ono se jako ohání každej, že jo? Ale ve finále potom není to tak růžový, jak se to vždycky zdá a musím říct, že jako je nejhorší, co se může stát, když vlastně nabereš kandidáta a ve zkušebce on ti řekne, ale o tomhle jsme se nebavili, ale tohle jsme si neslíbili, tak čau, ahoj, já jdu dál. Tak. To si myslím, že je nejhorší. Určitě, super, děkuju moc. Každá firma slibuje přátelský, dynamický kolektiv. Rodinný prostředí. Jo, přesně tak. Rodinný prostředí, ano. A každá firma je jiná. Jo. A když bys to měl tak jako obecně shrnout, možná, co je teda jakoby to added value toho PVC? Myslím si, že PVC samozřejmě, my máme jasně jako definovanou cílovou skupinu, pro kterou vlastně jako PVC jako zaměstnavatel je vhodný. Otevřeně vlastně jako říkáme, že PVC není pro všechny. Mou kariéra v PVC jako není pro všechny. A je to prostě jako logický, v PVC prostě jako hledáme ty nejlepší z nejlepších. Jasně, každá firma hledá ty nejlepší z nejlepších, jsme u toho zpátky, ale my opravdu jako nabízíme ty věci, které ty lidi častokrát jinde nenajdou. A to je vlastně jako umění jako výrazný rychlý kariérní růst. Je to o tom, že prostě jako nikdy asi nebudete nejchytřejší v baráku nebo ani v místnosti, protože obecně jako o PVC si říkáme s nadsázkou, že jsme barák plný chytrých lidí, protože prostě jako častokrát, a je to prostě jako o tom, že firmy, děláme B2B čistě business a firmy si nás najímají proto, protože sami už jako nevědí jak, nebo na to nemají kapacity, nebo nemají to know-how. To znamená, my vždycky říkám laicky, my musíme být chytřejší jak ty lidi v těch jako jiných korporátech a jiných firmách, aby nás si prostě jako zaplatili, aby jsme jim prostě jako poradili. Ať už jako vyřešit nějakou transformaci nějakých věcí do cloudu, nebo prostě vytvořit nějaký databázový projekty, ať už regionální nebo globální a tak. To znamená, to je ta největší jako přidaná hodnota. To znamená, naše cílová skupina jsou lidi, kteří na sobě fakt jako pracují. A neberou vysokou školu jenom jakože party školu, berou vysokou školu svým způsobem, jasně potřebují žít během té vysoké školy, ale zajímají se o nějaký seberozvoj. Jsou aktivní ve studentských organizacích, zkoušejí si třeba vést svoje vlastní jako týmy a častokrát studují v zahraničí. Mě třeba osobně jako překvapilo, kolik lidí, kteří studují v zahraničích a ať už to je prostě jako od Vídeň, Německo, Londýn nebo Holandsko nebo Francie, občas pár Amerika, se vracejí zpátky do Česka a chtějí pracovat v PVC. To znamená to jako i o tom, že prostě jako i ty dobrý lidi, kteří vystudovali ty nejprestižnější univerzity vůbec na světě nebo v západní Evropě, se vracejí k nám, protože chtějí u nás růst. To je o tom, že prostě jako přijdeš, máš tým lidí, vždycky prostě jako pracuješ v týmu a rosteš. OK, takže kdybych to měla shrnout, tak vlastně ta vaše cílovka a ten váš nábor je vlastně de facto zaměřený na studenty. Neděláte tady vlastně jako headhunterský
nějaký jako linče na někoho jiného z velké čtyřky, že byste si aktivně přebírali lidi, ale spíš se snažíte prostě od juniorů, který si vychováte. Rozumím tomu správně? Jo, doposovat ten model je takový, že víceméně 78% všech lidí, kteří jako nahajrujeme ročně nebo za loňský rok, tak byli buď to vysokoškolský studenti na stáž, anebo čerství absolventi. To znamená nějakých 22%, to znamená zhruba jako necelá 1/4 lidí jsou takzvaný senior hires, což jsou lidi, kteří už mají nějakou zkušenost, ať už jako 2-3 plus let. To znamená, většinově ten businessový model je nastavený o tom, že ty lidi si vychováváme. Chceme si prostě jako nahajrovat jako juniorní, mladý a postupně si je prostě jako vychováváme. Přesně tak. Já teď, když vracím se zase k tomu, že jsem se ti dívala na ten LinkedIn, tak jsem viděla, že ty jdeš teď na nějakou konferenci, nevím, něco takového, a psal jsi tam vlastně, že se toho účastníš a že tam budeš mluvit o tom, že vlastně vy jste nahajrovali všechno, co vaši hiring manažeři jako potřebovali, takže jste vlastně teď jako všichni hrozně happy. A o tom vlastně tam jako budeš mluvit. Tak prosím tě, kdy se jako stane to, že máš nahajrováno a hiring manažer je happy? A jak se to stane? OK, jenom jako doupravím, nebylo to obecně jako za celý PVC, tohle to bude víceméně jako za část audit, kdy vlastně víceméně máme jako sezónu, že se hajruje k nějakému určitému datu. Teď dá 2 roky nazpátek, když jsme vlastně dělali tu caseku, nebo když jsme nastala vlastně ta situace, tak jsme hajrovali třeba nějaké jako 100 lidí. To znamená, my víme, že prostě jako máme nahajrovat do nějakého jako určitého termínu zhruba 100 lidí, protože pokud prostě jako, já nevím, k 1. září a pokud je nahajrujeme k 2. nebo 10. září, tak už je nemůžeme mít, protože my tam to máme nějaký ucelený jednotný 2měsíční prostě jako školení a ty má prostě jako potřebují projít. A víceméně jako nám se prostě jako podařilo to, že jsme jednak jako dokázali nahajrovat, ale dokázali jsme nahajrovat s tou možností, že ty hiring manažeři měli poměrně jako poměrně velký luxus v tom, že si mohli vybírat z těch relevantních uchazečů. To znamená jako z širšího množství těch relevantních uchazečů. Že už to nebylo o tom, že musíš jako svým způsobem dělat kompromisy, musíš jít s požadavkama dolů, protože vidíš, že potřebuješ někoho nahajrovat, ale mohli jsme si jako dovolit to, že jsme si fakt vybírali ty nejlepší z nejlepších. Já možná teďko navážu vlastně generace Z. Ano. Jak vlastně jako pracujete s těma mladýma, který vlastně přijdou už na pohovor a už takhle na prstíčku ukazují, co vlastně všechno chtějí a co vlastně nechtějí. A já neříkám, že to je špatně. Já si myslím, že jako tahle generace nás jako velmi naučila, co je well-being. Myslím si jako opravdu, že nás to tahle generace jako hodně naučila. Tak jako vlastně, jak s tím pracujete vy, jak, i když teď říkáš asi jako teda, že kvóty jste naplnili, že jste měli z čeho vybírat, tak jak vlastně potom, myslím, ten onboarding a obecně, jestli třeba já nechci říct odpadovost těch lidí, ale ve chvíli, kdy jako opravdu zažijou si ten drill a poznají, že to opravdu není jenom o tom jako někde otevřít počítač a být u toho hezký, ale je to o tom jako makat, tak jestli tam máte nějakou jako úmrtnost nebo jako jestli třeba procentuálně máte vyjádřený, nebo jestli jim je potřeba třeba dávat větší péče, aby vlastně jako vydrželi. Vlastně jak s nima prostě pracujete? Tak my jsme prostě jako věděli, že musí nastavit i nějaká jako mindsetová změna v rámci PVC. Protože přesně, jako to dovedeš si představit. Ty partneři, kterým jako je, nevím, kolem 50, jsou to prostě jako ty 90-koví lidi, kteří nastupovali v těch 90kách nastupovali, budovali ty silné kariéry, měli prostě šílený přesčasy a prostě jako budovali kariéru. A najednou jim na pohovor nebo do týmu přijde generace Z. A najednou je prostě jako potřeba s tím prostě jako pracovat. A teď jsou 4, já končím, že jo? No. Já jdu domů. Jo. A nebo prostě jako nepřijdu, protože já nevím, se nám taky jako stalo, že nevím, kočka má průjem, tak prostě jako nepřijde. A nikomu nic neřeknou. Prostě jako nepřijdou. A nebo prostě jako už nepřijdou do práce. Prostě nepřijdou. A takže víceméně jako my jsme potřebovali k tomu přistoupit z několika úhlů. Jednak jako interně věděli jsme, že potřebujeme naše vlastně jako manažery a týmy naučit vlastně jako pracovat s touto generací. Protože a samozřejmě ty generace se posouvají. Bude za chvilku přijde alfa, ta bude zase úplně jako jiná. A prostě jako ty generace se prostě posouvají a já to vidím i sám na sobě. Já prostě jako my jako Y, já mám prostě jako v týmu generaci Z a častokrát už taky jako jim nerozumím a učím se vlastně jako jak jako fungují nebo jak k nim vlastně jako přistupovat. A to nejsme tak starý, veď? Přesně tak a tím jako všechno se to jako neuvěřitelně zrychluje. Ale pro nás hlediska té generace Z je to prostě jako cílová skupina, prostě jako pojďme s tím pracovat a je potřeba se to jako uvědomit. Uvědomit, že vlastně tohle je cílová skupina, tohle je skupina lidí, která přichází na trh práce a vlastně jako bude tam
dlouhou dobu a my prostě s nimi musíme umět pracovat. Pokud ta firma chce prostě jako přežít, v ideálním případě jako prosperovat, růst, vydělávat víc peněz a být prostě jako mít větší nějaký jako impact, tak potřebujeme pracovat s tou generací Z. To znamená, i tu komunikaci, my jsme k ním nějakým způsobem museli jako se k ním jako trochu jako dostat. Samozřejmě, pak jsme na té jako straně nebo té situaci, kdy na jedné straně máme svým způsobem velmi konzervativní, váženou, respektovanou firmu, která dělá poměrně seriózní biznis, a na druhou stranu máš generaci Z, která si jíždí jako crazy videa na TikToku a na Instagramu a všechno ostatní. A potřebuješ prostě jako nějaký jako průsečík a balans. A s tím se potom samozřejmě souvisí, že potřebujeme si charakterizovat, kdo je naše cílovka, kdo je naše jako persona, jak vlastně ty lidi jako vystupují, a pak to je o tom, že nepromluváme ke každému. Ale promluváme primárně jako k té naší jako cílovce, kterou prostě jako víme, že chceme. Zajímavý. Jako obecně za mě náročný, ale ono to tak jako je, že jo. Z každá generace, jak říkáš, má prostě něco a říkáš, přijde alfa a já si myslím, že my nebudeme vůbec stíhat, co oni všechno umějí s technologiema, se všema možnýma chatama a umělou inteligencí a se vším, no. Ono prostě k tomu to patří, že jo. Je to vývoj a buď se mu přizpůsobíme, nebo máme asi smůlu, no. Přesně tak. Dobře, děkuji moc. Možná teď bych se trošku vrátila k tomu internímu employer brandingu, protože ty jsi ho vlastně zmiňoval taky. A já jsem třeba viděla, mně se hrozně líbilo, když jsem se dívala na ten Instagram a měli jste tam ty speed daty. A to mi přišlo jako hrozně takový super a vtipný. Takže, ale našla jsem to jenom na Instagramu, na PVCčku, na LinkedInu pracuju, respektive zeptám se jinak. Já obecně ve firmě mám hrozný problém s tím lidi dostat na LinkedIn. Jo? Nikdo tam prostě nechce nic sdílet, protože přece tam nebudu něco psát, jenom abych tam jako něco psal. Takže možná to trošku naváže i na ten vlastně tvůj interní employer branding, vlastně co to znamená v PVC interní employer branding? Dělá to tam vlastně jenom tvoje oddělení, nebo do toho se snažíte napasovat někdy chtěně, někdy nechtěně i ostatní zaměstnance? Samozřejmě potřebujeme jako ostatní zaměstnance a je to nějakým způsobem vždycky jako o tom, kdo tam jako když se řeknu blbě, jako zapaluje tu jiskru, nebo kdo to nějakým způsobem jako tlačí kupředu, kdo to prostě jako driveuje a takový jako svým způsobem, jak máš ten model toho leadershipu, že je prostě jako jeden člověk jde a ostatní se prostě jako pomalu jakože přidávají, tak to je asi jako ta charakteristika, kterou jako děláme interně. To znamená, jasně, byly různý programy, vždycky to jako nahoru dolů, prostě je to práce s lidma a zejména třeba ohledně sociálních sítí a primárně jako LinkedInu. Nemůžeme nikoho nutit a ten každý člověk musí mít nějakou vnitřní motivaci. To znamená, my se vždycky snažíme pracovat s lidmi, kteří chtějí, kteří prostě jako proaktivně chtějí něco prostě jako aktivně sdílet nebo někde být prostě jako vidět, nebo nám třeba být do toho speed datingu, nebo prostě jako chtějí nám prostě jako pomáhat. A svým způsobem jsou to lidi, kteří jsou hrdí na to, že pracují prostě jako pro PVC. Jsou to lidi, kteří jako jsou úplně v pohodě, že prostě budou na sociálních sítích, že jejich jméno a vůbec jako celý obličej a postava a všechno a jejich příběh prostě jako bude přiřazený k PVC. A ty lidi to prostě jako berou a jsou na to jako hrdí. Takže prostě já už jsem se naučil, že nemá smysl jako přemlouvat lidi nebo do někoho do toho nutit, že OK, tak ty jsi prostě jako direktor nebo ty jsi tady nějaký jako speciální partner. U tebe bylo skvělý, kdybys byl aktivní, ale pokud ten člověk fakt nechce, tak to jako nemá smysl. A když už teda se dostaneme k tomu, že chce, má jako volnou ruku, nebo to tam máte nějak jako, že než dáš něco na LinkedIn, pojď se o tom radši pobavit, abys tam jako zase nevystřelil úplnou blbost, že jo? Protože ono je takový dvousečný. Ono, aby to nebylo víc škody než užitku. Jo, a myslím si, že, no takhle, nemáme nějaký pravidla, že cokoliv prostě dáme na LinkedIn, tak si nejdřív musíme nechat schválit nebo něco podobného. To jako naštěstí nemáme. Na druhou stranu asi zastáváme názor, že prostě jako používáme selský rozum, tím, jak jsme prostě jako firma, která řeší jako business, consulting i různě jako citlivý témata, tak samozřejmě nemůžeme se jako vyjadřovat a jsme prostě z principu apolitický, nemůžeme se prostě jako, nebo neměli bychom se veřejně vyjadřovat k nějakým politickým nebo bezpečnostním nebo nějakým jako různým tématům, takže samozřejmě některý lidi jako radši nekomunikují nic, aby náhodou něco neskazili, některý lidi, když prostě jako komunikují softivý témata typu, hele, tady máme nějaký afterwork, koukali se společně na hokej, nebo hele, byl jsem tady na konferenci, tam jsem přednášel jako speaker, tak to jsou věci, které jsou svým způsobem veřejné a jsou jako fajn. Že prostě jako víceméně častokrát to je o tom, že ty lidi si budou vlastní jako značku primárně a samozřejmě s nějakým způsobem ve spolupráci s PVC.
Ono to budování vlastní značky je taky docela nebezpečný, že jo? Protože pak si jich náhodou někdo všimne a už to jede. A už víme, jak to funguje a jak to dopadá. Bavili jsme se teď teda o nějakých těch nositelech vlastně toho employer brandingu v rámci společnosti. Jak třeba vy to prodáváte i dovnitř vlastně jako firmy, aby lidi viděli, že něco děláte, že se třeba k vám můžou nějak jako připojit. Jak vlastně tohle to funguje, to sdělení dovnitř? Je to vlastně o nějaký jako kontinuální interní komunikaci a zároveň práci s různými jako stakeholderama a decision makerama v rámci jako PVC. A pojďme si říct, že ty důležitý lidi nahoře, kteří to celý tu firmu řídějí, tak se rozhodnou na základě jako dat. Už to není jenom na základě jako pocitu, že tohle bychom mohli dělat, nebo je takhle, ta kampaň byla hezká, ale potom pojďme se bavit jako reálně, co to vlastně jako přineslo. To znamená, samozřejmě někde to je velmi jako těžký změřit, když prostě jako hajrujeme nějakou různý pozice nebo různý jako, i na různých jako lokalitách, ale třeba v rámci jako jednoho hiringu do jednoho oddělení to je poměrně jako jednoduchý, kdy prostě víme, že máme nějaké časově omezený jako období, kdy hledáme víc lidí na nějakou konkrétní prostě jako pozici. A tam jsme schopni to prostě jako porovnávat, kolik lidí se nám přihlásilo, kolik procent z toho bylo relevantních. Pro mě osobně jako není důležitý, kolik máme jako přihlášených lidí, kterých by the way ročně máme z 18 000, ale kolik z toho prostě jako bylo relevantních. Jasně. To znamená, se kterými prostě jako můžeme reálně potom jako chtít pracovat. To znamená, nepočítáme lidi, kteří automaticky zamítáme na CVčku. To znamená, to je taky jako nějaká metrika, kterou prostě dokážeme prezentovat. Dokážeme prezentovat i tu kvalitu, to znamená nějakou že kvalitativní jako zpětnou vazbu od těch hiring manažerů, od těch klíčových decision makerů. Když to prostě jako porovnávají rok od roku, jestli se to jako zrychlilo, jestli mají lepší výběr, jestli mají kvalitnější výběr, že už to není o tom, už to je prostě o té experience, už to je jako o těch datech, ale zároveň o té jako kvalitě. To znamená, nemáme jenom ty data, hard data, typu, OK, tady máme relevantní uchazeče, kolik lidí se dostalo na AC, jaký měli průměrné body, ale i přesně jako o tom, že uchazeči, kteří k nám nastupují juniorní, tak musí absolvovat třeba testy. A z těch testů mají nějaké jako body. A samozřejmě to je taky nějaký jakože milník nebo jako faktor, který se ovlivňuje. Jestli ty uchazeči byli dostatečně kvalitní a míra nebo respektive ty výsledky se zvýšily, snížily, nebo jak to vlastně jako bylo. Takže je to nějaká kontinuální práce. Neříkám, že to je jednoduchá práce. Častokrát každý na to má svůj názor, každý je prostě jako přesvědčený, že a zejména ta starší generace, která vzešla z té fáze, že PVC je přece jako velká štyrka, každý chce pracovat do PVC. Před PVC se stojí fronta uchazečů, pak se podívají z okna a zjistí, že tam nestojí fronta uchazečů, stejně jako u kterýkoliv jiný firmy. Je to prostě jako boj o talenty, ve kterém jsme posledních 5-10 let. A je to spíš o té jako komunikaci a názorným ukázání, jaká je návratnost té investice, co se vlastně na základě toho povedlo. Možná tady se zeptám, vy si nějakým dotazníkem nebo něčím vlastně při nástupu nebo při pohovoru ověřujete, jak ten člověk se třeba o vás dozvěděl? Jo, máte vlastně, takže na základě toho sbíráte ty data, který si vlastně zmiňoval. Jo. A my sbíráme vlastně jako data a ptáme se těch lidí, kteří k nám nastoupí, tak vlastně jako kde za posledních 12 měsíců se s náma setkali. Protože pro mě není úplně rozhodující to, že zpátky paralela k těm botám, člověk nebo nějaký část člověk nás potká na vysokoškolském veletrhu, potom s náma půjde na workshop, pak uvidí reklamu na Instagramu, a potom pošleme nějaký direct mail na naši jako databázi, potom někde uvidí v metru reklamu a pak uvidí pozici na Jobsech a přihlásí se přes Jobsy. A nebo naopak, prostě uvidí pozici na Jobsech a přihlásí se přes kariérní stránky. Nebo Jasně, tak. ale i když se přihlásí přes ty Jobsy, tak už tam má nějakou tu historii, kdy u vás jako Přesně slyšel, tak, že jo? Přesně tak, že ale pokud bych si jako vyjel data jenom ze systému, tak vidím, že nějaký koláč, nebo že víceméně 100% toho jako přihlášení, toho víceméně zdroje, by šlo jenom jako jednomu zdroji. A pro mě jako je důležitý neřešit jenom ten jeden konkrétní zdroj, na základě kterého se přihlásili, a vlastně jako tu celkovou komunikaci. Že ten employer branding už je o nějakém omnichannelnovém přístupu a přesně jako tady jsem vidět, tady mám nějakou experience, že vidím sociální sítě, tady jsem s někým mluvil, tady jsem byl na nějakém workshopu, tady jsme si byli zahrát bowling a už to je nějaká celková jako experience, který ten člověk sbírá, a pak třeba jasně. A já se vždycky třeba ptám jako i těch lidí, kteří nastoupí, a doptávám se jako osobně častokrát. Pamatuju si, když mi jedna slečna kolegyně zmiňovala, že říkám, na základě čeho ses přihlásila? A ona mi říká, já jsem šla v 2:30 ráno, v 3:45 ráno domů z party, ožrala, vidím na Instagramu reklamu na audit, na PVC, tak jsem se přihlásila. Říkám, to jako fakt? No, to bylo super. Generace Z. A pak přesně můžeš vymýšlet Bůh ví, jaký jako aktivity, jak vlastně jako se zavděčit těm studentům, nebo jak se jim jako zalíbit, kde všude co To je nějaká možná studentská party. No, třeba možný. Třeba jsme ho ještě organizovali my, možná.
Teď byly Nation to Nation, ne? Tak můžete udělat Nation to nebo PVC. PVC to PVC. Road to PVC. Proč ne, veď? Já jsem pro každou špatnost vždycky říkám, pokud to dává smysl. Já za to chci, když tak nějaký fíčko. Ten nápad. Ty jsi zmiňoval i workshopy. Děláte třeba i takový ty, já nevím, jak to teď úplně jako nazvat, takový ty workshopy, ale jako in-house, kdy to není jako úplně workshop, ale takový ty open doors, kdy tam máš prostě jednoho, dva speakery, potom je pizza, pivo a vlastně vy si tam nazvete tadyhle ty lidi. Fungujete i tady na té bázi? Jo, asi vždycky záleží jako na potřebách a řekněme si to na rovinu, studenti jsou poměrně, nechci říkat, že pro studenty je jako komplikovaný jet k nám na Pankrác. Nebo respektive je komplikovanější mezi tím, když si vybereš mezi tím mít workshop na VŠE a mezi tím jet na Pankrác z VŠE třeba, nebo ze zemědělky, nebo odkudkoliv prostě jako jinde, trvá to nějaký čas a mnohem jako efektivnější a jednodušší pro ty lidi je to mít na té univerzitě. To znamená, my častokrát ty aktivity jako děláme i na univerzitě, ale samozřejmě některé aktivity děláme i u nás v PVC. Vždycky prostě jako závisí na tom tématu a konceptu té aktivity. Jo, tak to bych zrovna, když řekneš pizza, pivo, víš co? Ještě se podíváš, kdybys, nedej bože, mohl pracovat. Tak No jídlo na nás vždycky fungovalo. No ježiš. Teď už si lidi vybírají. Jo, jsme starý. Ale jako bylo to tak, no. Já si pamatuju, že tohle se hodně dělalo v takových těch startupech, že jo, začínající technologické firmy, Jo. když prostě potřebovali různý developery a tohle tak přesně jako večer v 7, pizza, pivo a do 11 se tam prostě hrál fotbálek nebo něco takového a vlastně jako super to fungovalo na ty lidi, že jo, protože se tam prostě mezi nima pohybuješ, bavíš se s nima, trošku je ukecáš na to, co potřebuješ. Jako já jsem přesvědčený o tom, že jako mít naše lidi, nebo respektive propojit ten segment našich lidí s tou naší cílovou skupinou je ta nejefektivnější cesta. Jak vlastně odprodat tu firmu a zároveň pro ty studenty, jak vlastně se odprezentovat před těma potenciálníma manažerama. Protože jako klasicky máš nějaký marketingový funnel. To, že pojedeš jako nějaký reklamy na sociálních sítích, prostě jako cílíš nějakou sortu, tu awareness. Ale pak se zpátky vracíme k té experience. A ta experience je přesně jako o tom lidském přístupu. O tom, že jasně dáme nějaký catering, ale tak to bude catering z nějakých třeba kvalitnějších restaurací nebo italských pizzerií nebo prostě z něčeho unikátního. Že to bude fakt jako experience. Že to není jenom o tom, že OK, tak tady mám pizzu za 100 a nějakou balenou vodu, ale tak to mám prostě jako dražší pizzu s nějakým unikátním prostě vypadá. Tak, ale zároveň jako s nějakým příběhem. A není to o tom, jako, že chci jako uplácet ty lidi, ale svým způsobem PVC je nějaký jako segment, nějaká určitá míra prestiže. Furt děláme prostě jako B2B business a děláme poměrně jako výrazný globální projekty, o kterých se potom čte v médiích. My jsme svým způsobem ten jako higher tier jako segment a potřebujeme se tak jako i profilovat a jako to chceme ukázat těm studentům, že hele, nenastupujete do firmy, kde prostě jako budete chodit v teplákách. Prostě jako jsme nějaká firma a tohle to všechno k tomu patří. Kdo z vašeho boardu je na LinkedInu aktivní? Martin Diviš mi přijde, že asi jako z našeho úplně nejvyššího leadershipu je nejaktivnější. To je šéf našeho Tax, Legal and People oddělení, to znamená primárně jako daně a účetnictví. A ten to píše fakt hezky, velmi jako za mě jako autenticky a uvědoměle. Takže ten asi je nejaktivnější. Ono to tak je, že jo, že když ty CEO nebo vlastně ten board táhne tu firmu a vlastně profiluje tu firmu na těch sociálních sítích, tak vlastně ta úspěšnost je taky daleko vyšší pro ten segment těch kandidátů. Kolik ty máš lidí v týmu? Aktuálně 3. Takže s tebou jste 4. Jaký máte cíle na ten rok? Kam byste ještě chtěli, nebo jaký jsou tvoje osobní cíle, kam by se ještě PVC chtěl posunout? No, nám končí fiskální rok v červnu, takže už máme jenom poslední 2 měsíce. Ale ve finále asi jako hlavní cíl je prostě ten stejný. To znamená jako budovat tu hrdost na tu značku zaměstnavatele interně. To znamená, to je něco, do čeho jsme vzpomněni jako poslední rok a půl výrazně šlapali, aby jsme víc jako žili jako firma. Ať to není jenom o tom, že od 9 do 5 nebo od 9 do 9 prostě jako pracuju, makám a jdu domů,
ale ať třeba pořád začali jsme prostě organizovat a pořádat různě jako afterworky. A je to víceméně jako o tom, že i třeba propojujeme ty jednotlivé jako lidi mezi sebou. To znamená, to je třeba jako něco, co mě jako hrozně baví. Takže teď zase budeme mistrovství světa v hokeji, víme, že tam prostě jako budeme mít jako zápas. Ve středu budeme hrát s Itálií, vychází to dobře jako časově. V 16:15 budeme společně prostě jako sledovat hokej Česko-Itálie, k tomu si dáme nějaký drobný catering, nějaký prostě jako nealko a drinky a víceméně jako je to o tom, že poznáváme se jako navzájem. Takže to jsou jako ještě aktivity, co nás čekají. Čeká nás PVC Summer Party, což tady jako říkám, ještě to oficiálně není interně komunikovaný, ale organizujeme PVC Summer Party, kterou jsme víceméně jako nikdy dřív neměli. Tak to společně s mým týmem na tom budeme hodně jako pracovat. A potřebujeme dodělat prostě jako pár jako projektů, co máme, protože máme nový regionální leadership, máme jako svým způsobem nový brand, takže furt jako spousta věcí si sedá, nastavuje si, takže to jsou asi ty věci očekávání, co potřebujeme dodělat do konce fiskálního roku. Já se tady možná teď zeptám na tvoji radu, protože když mluvíš jako o těch aktivitách po práci, mně se vždycky jako stává to, že strašně všichni hrozně chtějí aktivity a hrozně chtějí team buildingy a hrozně jako furt něco chtějí. A vlastně, když se něco udělá, tak ti tam přijde minimum lidí. Jo, protože přesně je to po práci, je to daleko, ono prší, ono tohle, ono tamto. Tak vlastně jakou ty by si dal radu, aby ty lidi do toho byli opravdu jako zaangažovat je do toho, nebo já nevím, jo, prostě oslovit co největší audience vlastně, aby ty lidi tam přišli, protože konec konců dělá se to pro ně, že jo? Nebo co vám funguje? Základem je uvědomit si, že vždycky nebudeš cílit na všechny. Nikdy tam nebudeš mít všechny. Někdo prostě jako nechce, někdo prostě jako nechce být moc spojený s PVC, někdo to prostě jako bere práci od 9 do 5, aby měl prostě jako na hypotéku nebo na jakýkoliv jako jiný aktivity nebo náklady. To je základ. Musíš si uvědomit vlastně, že OK, máš nějaký třeba nevím, 1000 lidí, tak víš, že zhruba půlku to může zajímat. Ať jako chceš nebo nechceš, ať se budeš snažit jako sebe víc, tak nikdy tam nedostaneš všechny. Nikdy prostě se nestane, že každý prostě jako přijde. A pak samozřejmě někdo má trénink, někdo má osobní koníčky, někdo má nějakou rodinu, někdo má prostě jako různý důvody a je to prostě jako potom pochopitelný. A pak ta skupina se ti furt jako zužuje a pak máš prostě jako nějaký číslo, se kterým svým způsobem jako pracuješ. Ale na druhou stranu to jsou ty lidi, kteří jako chtějí. To jsou ty tahouni té firmy, kteří prostě jako jsou ochotní udělat tu extra mile. To jsou ty lidi, kteří vědí, že jako chtějí žít s tou firmou, že chtějí poznávat ty další lidi, chtějí se propojovat mezi sebou, chtějí zjistit, co dělá někdo z konzultingu, co dělá, na čem pracuje někdo z daních a jestli třeba nemůžou spolupracovat společně. To jsou ty lidi, kteří vás jako chtějí. A k těm my se jako aktivně jako se snažíme jako bavit. Já naprosto jako respektuju, že někdo má prostě, že spousta lidí má prostě jako rodinu, musí vyzvedávat děti ze školky, není to prostě jako pro ně priorita, to je všechno jako validní. Ale nejdůležitější je si to uvědomit, protože já jsem taky jako za začátku jsem byl smutný z toho, že tak tam bude stovky lidí, přijdou všichni, bude to skvělý, tady to prostě jako nakoupíme skvělý catering, uděláme skvělý program, ať je to prostě jako pub quiz, nebo turnaj v deskových hrách, nebo stolní fotbal, nebo cokoliv, ale lidi skoro ale nepřišlo tolik lidí, co jsem očekával. A důležité je si tohoto prostě jako uvědomit. A jak my jsme jako nalákali, tak vždycky aktuálně třeba Barča, která to u mě má na starosti v týmu, tak ona vlastně jako obchází ty lidi svým způsobem. Vlastně jako vytiskne si jako plagáty, nějakým způsobem na frekventované místa si vyvěsí jako plagáty, že ta aktivita bude a pak si postupně háčkuje ty lidi jako na sebe. Jenom prostě jako přijde a řekne, hele, jako tahle ta aktivita bude, přijdeš a oni to už takový ten jako networking, takový ten jako člověk, který jako pospojovává jako lidi. Ta tvář té akce vlastně, jakoby. Přesně tak. A svým způsobem tak jako funguje, protože myslím si, že kdyby se spolíhali čistě vlastně jako na nástroje interní komunikace, což je nějaký jako svým způsobem obyčejný jako intranet, tak se na to lidi podívají a řeknou, tak hezký, nejdu. Ale chcete o tom osobním kontaktu. Když prostě jako přijdeš za celým týmem a řekneš, hele, budeme tady mít prostě jako afterwork, koukat na hokej, přijdete, nebo na deskovky, nebo cokoliv, a oni si řeknou, OK, tak jo, tak jdeme všichni. A jako tým se seberou, jako tým tam jdou. To je častokrát podle mého největší jako bottleneck v tomhle tom je ten, že někdo by rád šel, ale nechce tam jít sám. Jo, takže najít tu alfu v tom týmu. Tu si strhnout na svoji stranu. Jo. A pak vlastně budou následovat. Jo, a nebo prostě jako říct, hele, jako neboj se, tak prostě i další lidi tam prostě jako chodí sami, tak se tam prostě jako můžeme posetkat, posedět, je to vlastně jako networking. Tak ono je pravda, že vlastně i některé ty vaše týmy nebo ty vaše oddělení jsou spíš asi introvertnější lidi, že jo, jakože ve financích ti nedělá úplně jako mega excentrický člověk a podobně, takže asi se to dá pochopit i tímhle s tím směrem. Jo, nebo naši jako ajťáci.
Ajťáci, no. Prostě. Jasně. Ale zrovna ajťáci jsou takový, mi přijde družný, když... A jo, jakože některý jako až moc. To je fakt jako work hard, party harder. Dobře. Tak, poslední otázka z toho tak nějak bloku. Zajímalo by mě, když bychom se třeba podívali nějakým způsobem na benefity. Co vlastně ty vnímáš jako aktuálně must have, když jako hajrujete lidi nebo bavíte se s lidma. Před 10 rokama to byly stravenky, před 5 rokama to byla multisportka, že jo? Před 2, 3 rokama to byl home office. Tak co vlastně je teď takový ten jako must have těch nastupujících lidí z vašeho pohledu, co jako opravdu, když tam není, tak no go? Asi to nějaký balíček. Myslím si, že ty sama si mě to napadlo, než jsi to zmínila, home office. Myslím si, že jako lidi, kteří, pokud byste třeba našim jako nováčkům řekli, hele, nemáme vůbec home office, nemůžete pracovat na dálku nebo něco takového, tak jako nenastoupí. Tak jako určitá, a ono to souvisí jako s jedním vlastním hlavním aspektem a to je jako nějaká flexibilita. To znamená to, že ten člověk si má tu důvěru, to znamená, to je přesně jako o tom, i ta Maslova pyramida, že ten člověk má pocit, že má nějakou jako důvěru, nebo ta firma má důvěru v toho člověka, ten člověk prostě jako odvádí tu svoji práci, řídí si svůj čas, řídí si svůj výkon, řídí si svoje prostě jako projekty a prostě nějakým způsobem se to jako nastaví. To znamená ta flexibilita. Já jako úplně, já vždycky, když tady to vidím, jak nás blamujou, že jo, na těch LinkedInech a všude, tak mě ten home office, spousta firm od toho teď jako hrozně ustupuje. Přesně jako, že nevěří těm lidem, jo, že nevěří těm lidem, že prostě jako makají, že něco dělají. Já vždycky říkám, pro mě to není jako nedůvěra v toho jednotlivce, jedince, pro mě je to nedůvěra v toho manažera. Přece ty zodpovídáš za ten tým, ty máš vědět, že ten tým ti maká. Ty si máš ovlivňovat to, jestli ten člověk bude doma, nebo bude v práci, nebo bude na Zanzibaru, ale prostě když ti doručí, tak ti doručí. Jo, tak to mě... Ale slyšela jsem KBčko, myslím, teď jako úplně ruší home office, což jako zajímavá strategie, no. Potom, co všichni se v covidu namlsali a vlastně už se to bere opravdu jako to must have, tak teď říct všichni do kanclu. Ono to je širší problém. Ono to není jenom o té jako neefektivitě nebo tak, ale na jedné straně máš firmu, která si třeba pronajímá nebo koupila, postavila drahý ofisy, které jsou prázdný. To znamená, tam vlastně jako vidíš vysoký náklady. Druhá věc, která... A vy zase všichni je prodávali, ne? Nebo zmenšovali, nebo teď je spousta těch šerovaných míst, že jo? No jasně, ale to je prostě jako o tom, já netřipuju prostě nějaká velká firma, když si prostě jako postaví nový office a on jako je prázdnou, tak je to samozřejmě jako problém. Druhý problém, se kterým svým způsobem já osobně jako souhlasím, je nějaká vlastně jako interpersonální komunikace a společný vlastně jako bytí a vůbec jako plánování těch různých jako věcí, projektů a tak. Můj příklad je takový, že máme vlastně jako v PVC standardně, jako že 3 dny v práci, 2 dny jako na home officeu, je to vždycky jako na domově. Jako já nejsem to nikdy nebudu ten typ člověka, který by prostě jako trackoval, že někdo byl 3x, 4x, ale svým způsobem já třeba chodím dobrovolně 4x do officeu, 4x týdně do officeu, svým způsobem i většina jako mýho týmu, protože prostě nás to i baví. Nebo aspoň když jako budu mluvit jako za sebe primárně, mě to tam prostě jako baví a zároveň jsem schopen prostě spoustu věcí vyřešit. Že než abych někomu psal na Teamsech ahoj Emi, nebo ahoj Kačko, nebo ahoj Báro, nebo ahoj vlastně kdokoliv vlastně jako jiný, co se děje, nebo prostě jako můžete mi pomoct tím nebo to, tak si jenom tak jako nahnu a víceméně se zeptám. Nebo prostě se seberu a jdu prostě jako přes půlku patra se zeptat, já nevím, kolegů v marketingu nebo v biznisu, jak tomu říkáme, nevím, v auditu, v konzultingu, na nějaký konkrétní důvod. A vidím, že tam ten člověk jako je, hnedka se zeptám a jdu dál. Takže pro mě osobně vlastně jako to, že jsem v tom ofisu, je i jako efektivnější. Já si myslím, že pro nás je to i docela jako důležitý. Já sama vím, že když třeba díl nejsem v kanceláři, tak člověk ztrácí jako takový to povědomí o tom dění. Jo? Už není tak naladěnej vlastně. A určitě je lepší vždycky řešit ty věci osobně, ptát se a bavit se s těma lidma, protože ono potkáš jednoho, pak potkáš druhého, pak jich potkáš dalších 10, že jo? A najednou... A hlavně pasivně nastáváš ty informace, když Přesně potom tak. jako Přesně tvůj tak. tým se baví o něčem, nebo někdo prostě někde v kuchynce se o něčem baví, můžeš prostě jako nastávat ty informace, navázat na něco, říct, že třeba ty něco řešíš, nebo náhodou zaslechneš, že někdo řeší potenciálně tvůj problém, který aktuálně řešíš. Náhodou zaslechneš.
Dobře, dobře. Ale samozřejmě jako nechci jako znít, abych jako nezněl jako, že čistě jenom za ten office. Myslím si, že tam musí být přesně ten balans. Ve všem Jo, vždycky jako musí jo, být ten jo. balans. Souhlasím. Takže představa, že mě někdo jako řekne, že musím chodit jako že 5krát týdně, nebo naopak 5krát týdně být doma, tak to není jako ten balans. Prostě tam potřebuje být, já rozumím tomu, že spousta lidí doma je mnohem produktivnějších, protože prostě mají ten klid na tu administrativu, na ty Excely, na ty tabulky, na ty prostě jako všechny věci. Na druhou stranu měl by tam být jako ten tým aspekt. Určitě souhlasím. Já si taky myslím, prostě balans a nějaká zodpovědnost těch lidí, případně nadřízených. Super. Přesně. Tak, díky tomu, že vlastně tenhle podcast vzniknul s podporou Eli, tak my už jsme se trošku bavili o tom, že vy vlastně máte jiný nástroj, nicméně jak pro tebe, nebo jak ty vnímáš, že teďko pro tu přicházející generaci je vlastně důležitý mít se s kým poradit, ať už se jedná o nějaký pracovní věci, šikana na pracovišti nebo obecně rodinný problémy, finanční problémy, různé smlouvy a podobně. Jak si myslíš, že pro ně je tahle služba vlastně jako důležitá a přidaná hodnota? Myslíš si, že to oceňujou nebo že teprve to přijde? Myslím si, že to oceňují minimálně a vidíme to, že třeba když se bavíme s vysokýma školama, tak samozřejmě mám třeba konkrétně z VŠE, že v naší generaci, samozřejmě jsme taky měli jako školní psychologii na vysoké škole a svým způsobem moc se nevyužívali. Teď jsou svým způsobem pravidelně jako využívaný. A tím neříkám, neporovnávám, jestli generace je odolnější nebo méně odolnější, nebo jak to vůbec jako nehodnotím. Na druhou stranu, pokud někdo chce a přichází s tím, že jako chce pomoct nebo hledá tu pomoc, na druhou stranu, na tu druhou stranu, já toho člověka obdivuju, že vlastně jako chce tu situaci jako řešit. To znamená to, že možná my jsme nějaké jako věci jako neřešili, nějaké věci jsme možná přecházeli, nějaké jsme nechávali vyhnít a podobně. Tak byla jako jedna cesta, na druhou stranu ty mladí ty mají tu možnost a svým způsobem jako ji vyhledávají tu pomoc. A není to jako slabost, to já prostě jako zdůrazňuji všem, to, že si vyhledáte pomoc, není známka slabosti. Je to prostě jako svým způsobem známka z toho, že máte silnou osobnost v tom, že si chcete nechat jako poradit a chcete se jako pomoct a chcete se dostat z nějaké jako situaci, ve které jako jste. A častokrát ty lidi v té situaci být jako nechtějí, ale chtějí se z ní jako dostat. Takže je naprosto jako regulérní to, že chtějí si nechat pomoct. Vnímám to úplně stejně. Já vždycky, když jsem viděla ty čísla v těch reportech, tak jsem si říkala, pane jo, jako třeba jako Prakap má 350 zaměstnanců, jo, a 200 jich za kvartál jako vyhledalo pomoc. Což já jsem přesně, jak ty máš jako zdvižený obočí, tak já jsem ho měla úplně stejně. Ale úplně, jak to vlastně říkáš ty, tak já jsem si na druhou stranu říkala, teď je to vlastně super, že ty lidi to jako nemusí řešit sami, jo? Že jim s tím někdo pomůže, že se na ně někdo může obrátit, tak to si myslím, že je určitě jako velká výhoda. Potom bych se tě možná ještě v navazující otázce chtěla zeptat, vnímáš nějaký přínos i pro firmu? Protože přece jenom ono vyhořelej zaměstnanec, neproduktivní zaměstnanec a ty mu pořád platíš ty peníze, není to dobrý, že jo? Takže jako jestli třeba i vy, jestli to třeba nějak měříte, nebo ještě takhle jste se nedostali, nebo spíš jako pocitově vnímáte, že vlastně těm lidem to pomáhá a oni potom líp performujou. Je to součást nějakého toho celkového balíčku toho people engagementu. Jeden vlastně jako z těch pilířů toho people engagementu je vlastně jako well-being. To znamená, že se fakt jako staráme a snažíme se jako starat o ty lidi, aby prostě jako měli ty možnosti a příležitosti, jak víceméně jako zredukovat ten jejich stres. Že zase víme, že práce v PVC někdy může být jako náročnější, ale zase na druhou stranu otevřeně těm lidem, to zase ta férovost, chceme dát jako ty nástroje a příležitosti, jak vlastně jako odbourat ten stres. Ať už to je formou nějakého jako sportu, nebo formou nějakých jako, že těch afterworků, že sociálních jako eventů, že jdu si prostě jako monetworkovat, vypnout, mentálně vlastně jako vypnout, nebo právě naopak, že využiju si nějakou vlastně jako odbornou pomoc. A pro tu firmu to má obrovskou výhodu v tom, že my chceme, aby ty lidi byli jako dlouhodobě jako udržitelní jako z hlediska performance. Mě jeden z našich partnerů, jako z členů top managementu, mi tenkrát říká památnou větu, že my nechceme, představ si Zlatýho Slavíka, my nechceme nějakou jednu hvězdu, která jednou vyletí nahoru, vyhraje Zlatýho Slavíka a pak spadne. My chceme Karly Goty.
My chceme toho Karla Gotta, který každý rok se tam prostě jako vyhraje toho svého zlatého slavíka. To znamená, ten výkonnost a ta práce musí být prostě udržitelná. A my jako PVC si to prostě jako uvědomujeme. To znamená, a my i otevřeně říkáme, když budeme mít úspěšný zaměstnance, který porostou, poroste i firma. Když poroste firma, bude víc příležitostí pro růst i v rámci těch zaměstnanců. To znamená zase společně vlastně jako rosteme. Ta firma jsou ty lidi. Pokud ty lidi nerostou, nebo pokud ty lidi jako stagnují nebo mají problémy, tak ta firma jako taková nemůže nikdy jako růst. Jsou to prostě jako propojené nádoby a proto to má rozhodně jako naprosto jako výhodu pro ty firmy. Super, já moc děkuji. Já si myslím, že moc hezký zakončení. Děkuju. Hezký slova na závěr. Já moc děkuji, že jsi přišel, bylo to super. Já mám naprostou radost. A doufám, že se ještě uvidíme někdy Pevně takhle věřím. v křesílkách.